Ahoj! Pojď se mnou projít po naší fakultě, zjistit, jak to tady vypadá a co všechno u nás můžeš studovat. Zabere to jen pár minut a určitě to za to stojí. Tak pojď dál. Vítej na Fakultě elektrotechniky a informatiky Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava. Naše fakulta byla založena v roce 1991 a dlouhých 23 let byly naše učebny, laboratoře a kanceláře rozmístěné po různých budovách porubského kampusu. V roce 2014 jsme ale otevřeli tuhle z brusu novou budovu. Ta nejenže skvěle vypadá, je v ní téměř všechno pohromadě, ale hlavně je plná supermoderních technologií. Na naší fakultě můžeš studovat široké spektrum oborů. Od elektrotechniky, energetiky, přes kybernetiku, telekomunikace až po matematiku nebo informatiku. Kompletní nabídku najdeš na studujvostravě.cz. V současné chvíli nabízíme 13 bakalářských studijních programů a na ně navazující magisterské a doktorské studijní programy. Studium tak nemusíš zakončit jen titulem bakalář. Může z tebe být třeba inženýr nebo doktor s titulem PhD. Všechno ale po pořadě. V přednáškových místnostech na tebe čeká spousta zajímavých informací. Ahoj, jmenuji se Martin a fejku jsem absolvoval v roce 2001. Už za studií jsem pracoval pro IBM a po škole jsem tam zůstal ještě dalších 15 let. Pracoval jsem jako IT specialista, IT architekt i jako manager. A poslední 4 roky vedu svůj vlastní biznis v oblasti agilních transformací. Za to, kde jsem, vděčím fejce. Naučil jsem se zde vše důležité z oblasti IT, ať už jde o programování, hardware, počítačové sítě, snad vše, co si dokážete představit. A hlavně jsem se tady naučil znalosti používat v reálném světě a dotahovat je do úspěšného konce. A to je to, co se počítá. Vidíš, i ty můžeš odstartovat svou kariéru právě tady. Tak se pojďme podívat na to, kde budeš trávit spoustu času. Na laboratoře, učebny a jejich moderní vybavení. Začneme třeba e-sportovou učebnou. Ta byla v roce 2018 vůbec první univerzitní e-sportovou učebnou v České republice. Na první pohled je zřejmé, že to není úplně tak obyčejná učebna. To ale neznamená, že by se tu hrálo jenom LoLko, Dota nebo Bulánci. V e-sportu vidíme potenciál a proto je už dnes přímou součástí studia na naší fakultě. No není to super? A takhle vypadá normální učebna. Je to místo jako stvořené pro výuku teoretických předmětů, jako je fyzika nebo aplikovaná matematika. Ano, i to jsou obory, které u nás můžeš studovat. A samozřejmě, velkou část výukových prostor tvoří klasické počítačové učebny. Tahle ale úplně tak klasická přece jen není. Je to učebna počítačových sítí a kromě počítačů je vybavena i kompletní síťovou infrastrukturou. S tou si studenti mohou hrát, aniž by se kdokoliv musel obávat o připojení celé univerzity k internetu. V těchto učebnách se připravují zejména noví IT experti. Studenti se zde věnují předmětům, jako je správa databází, programování, vývoj webů nebo mobilních aplikací a počítačová grafika. Výuka u nás ale neprobíhá jenom v učebnách, ale i v laboratořích. Teď ti ukážu jednu z těch, kde se vyučují předměty programu biomedicínské inženýrství, které se zaměřuje na lékařskou techniku. Sem patří třeba rentgeny, tlakoměry, operační roboti, ale také nejrůznější pomůcky, zařízení a moderní technická řešení pro zpracování biologických signálů či medicínských dat vůbec. A víš, co je nejlepší? Fakultní nemocnici Ostrava máme hned vedle. A tak to naši studenti mají na praxe fakt blízko. Malé kouzlo a jsme v další laboratoři. Určitě už jsi slyšel pojmy jako LTE nebo 5G. Tak přesně tohle se zkoumá, testuje a učí v laboratoři rádiových sítí. A tohle je rádiová komunikace. Sem patří třeba přenos dat přes Wi-Fi, mobilní sítě nebo bezkontaktní platba mobilem. A to vše právě teď probíhá kolem nás. No není to vzrušující? To byla jen rychlá ochutnávka toho, co u nás můžeš najít a zažít. Samozřejmě jsou tady i další učebny a laboratoře. Jako třeba laboratoř IT telefonie, projektování, řízení budov, virtuální instrumentace, laboratoř programovatelných automatů a distribuovaných systémů nebo laboratoř zpracování obrazu. Věřte nebo ne,
Ani tím seznam laboratoří nekončí. Část z nich najdete i mimo naši budovu. Například multimediální studio nebo laboratoře fyziky. Různých učeben a laboratoří máme zkrátka desítky, takže než bychom je spolu všechny prošli, asi by tě to už dávno přestalo bavit. Jak už jsem říkala, máme svou moderní budovu, ale i tak využíváme i další místa v univerzitním kampusu. A tohle je on, kampus VŠV TUO v Ostravě Porubě. Na dohled máme třeba Národní superpočítačové centrum, se kterým úzce spolupracujeme. Dále jsou zde rozmístěné naše další laboratoře a také naše z Brusu nová budova fakultního testbedu. Tak se tam pojďme podívat. Tohle je robotizovaná a digitalizovaná minitovárna, takzvaná Smart Factory. Již brzy zde spustíme automatizovanou výrobu vlastních produktů fakulty. Tato linka bude sloužit nejen k výuce a testování, ale i k výrobě produktů ze skutečných dílů dodávaných centrem 3D tisku Protolab. Také může simulovat výrobu s využitím LEGO dílu. Vše záleží na tom, co si studenti sami naprogramují. V nejvyšším patře budovy najdeš dva byty, které jsou supermoderním prostorem, prošpikovaným senzory, technologiemi a ovladači. Naši studenti a vědci zde mají možnost simulovat a monitorovat běžný život zdravých i nemocných lidí a mohou tak spolu vyvíjet technické vychytávky pro zvýšení komfortu bydlení, telemedicíny a energetické nezávislosti budov. Na střeše se nacházejí fotovoltaické panely a taky pořádná vzduchotechnika. Ta je o dost větší než na normálním rodinném domku. A víš proč? Přesně kvůli tomuhle. Nacházíme se v části věnované oblasti automobilových systémů. Dominantou prostoru je aktivní dynamometr pro reálné jízdní testy do rychlosti 320 km v hodině a výkonu 2200 kW. Dále se zde nacházejí nejmodernější technologie, běžně používané v praktické projektově orientované výuce. A mám pro vás ještě jednu tajnou informaci. Naši pedagogové a studenti se zde právě věnují super tajnému projektu pro jednu nejmenovanou automobilku. Ať už budeš studovat na fakultě elektrotechniky a informatiky, nebo kterékoliv jiné fakultě patřící pod naši univerzitu, bude ti k dispozici celý náš kampus. V tomhle rozlehlém areálu v Ostravě Porubě najdeš nejen zázemí pro výuku, vědu a výzkum, ale taky celou řadu možností, jak trávit volný čas, jak se seznámit, sportovat nebo posedět s přáteli. A to nemluvím o akcích, festivalech nebo sportovních soutěžích, které se v kampusu pořádají. Velkou výhodou jsou koleje, které přímo v areálu nabízí klasické studentské ubytování. Postele na fakultu to trvá doslova 5 minut. Mám to vyzkoušené. Ať už vás všechny na vysokoškolském životě láká cokoliv, měli byste vědět, že si u nás zakládáme na propojení studia a praxe a studentům umožňujeme získání stipendií nebo zprostředkujeme zahraniční studijní pobyty. Jako univerzita jsme určitě nezaspali dobu a díky tomu máme možnost pracovat s nejmodernějšími technologiemi nebo rozjet své vlastní podnikání už při studiu. Důkazem je také opravdu dobré uplatnění našich absolventů v praxi. Tak co myslíš ty? Já myslím, že studium na FEJ určitě stojí za to. Pro další informace o nabízených studijních programech koukni na www.studujvostravě.cz a třeba brzy na viděnou.